první polovinu zápasu si myslím, že výrazně lepší domácí tým. Všude byli první, silní na kotouči, zaslouženě vedli 2-0. A nám hodně pomohl ten gól kontaktní na 2-1, který si myslím, že nám vlil energii, dožil a od té doby jsme srovnali krok a najednou nás byl plný let a myslím si, že postupně jsme byli lepším týmem a zasloužení jsme vyhráli. Samozřejmě s takhle silným soupeřem jsou ty body obzvlášť cené. Děkuji. Pan trenér Hlaň, prosím. Tak já se samozřejmě nebudu na nic vymlouvat, je to špatné, je to špatný výsledek, špatný projev v závěru hlavně. Začátek dobrý, stejný průběh jako s Litvinovem, dostaneme se do vedení 2-0, hrajeme dobře a najednou ten obraz hry je úplně jiný. Nedohráváme souboje, nejsme tak důslední a ten soupeř si proto jde asi víc než my. To je hodně špatně. V momentě, kdy tomu můžeme zase pomoct na naší straně, kdy máme přesilovku ve třetí třetině za stavu 2-1, 10 minut do konce, kde ti hráči jsou za to zodpovědní, že by to měli zatáhnout a rozhodnout ten zápas, dát gól na 3-1, tak se nám to nepodaří a dostáváme se do nejistoty, do věcí, které neděláme. Je to druhý zápas v řadě, je to varovný, velký varovný prst. Musíme začít hrát srdcem úplně asi jinak od znovu, od začátku, nenechat se zlákat tím, že jsme se dostali nahoru v tabulce, protože my jsme se tam dostali díky něčeho. No a paradoxně, když to hráči byli zraněni, tak jsme ty zápasy uhrávali, dneska to nemáme, takže je to i pro mě k zamyšlení, mám tu zodpovědnost, musím se s tím zabývat a porvat a věřím, že ty hráče dostaneme znovu na tu stranu, kde potřebujeme, ale bez poctivosti, bez takového chtíče, protože sezona není u konce, ba naopak. Ty zápasy jsou strašně důležité, každý metr ledu, každý bod se ještě do závěru počítá a my nemůžeme si dovolit před domácíma divákama dělat takovéto výkony. Děkuji. Prostor pro vaše dotazy. Musím upřesnit, Marek Kalus tady zmínil, že jedním z problémů dnešního zápasu byla i protažená střídání některých hráčů. Vnímáte to podobně jako trenéři? To si nemyslím, ale samozřejmě máme statistiky z Instatu, takže se na to tak jak každý zápas díváme a nemyslím si, že toto je důvod toho, že jsme dneska prohráli.